Ve druhé polovině května proběhlo na území České socialistické republiky velitelsko-štábní cvičení s krycím názvem Merkur, jehož se letos poprvé spolu s jednotkami Československé lidové armády zúčastnila sovětská vojska. Cvičení řídil generálporučík inženýr Alexandr Mucha. Hlavní štáb velení navštívili ministr národní obrany, generálplukovník inženýr Martin Zůr, náčelník generálního štábu, generálporučík inženýr Karel Rusov a náčelník hlavní politické správy, generálporučík inženýr František Bedřich. V operačním stanu se seznámili s dosavadním průběhem cvičení. Přečtete-li si v novinách, že probíhá velitelsko-štábní cvičení, znamená to, že si na své přijdou především důstojníci a spojaři. Většina bitev se odehrává na mapách a po telefonu. Ani Merkur nebyl výjimkou, i když se nám v některých fázích podařilo zachytit vojáky při plnění taktických úkolů. Slov generálporučíka Muchy prokázalo cvičení, že bojová příprava vojsk je dobrá.